Český samuraj Jiří Procházka versus čečenský vlk Khamzat Chimaev. What the fuck? Khamzat Chimaev versus Jiří Procházka for the light heavyweight championship. If it actually happens, the light heavyweight division is cooked. O tomhle potenciálním zápase se teď dost mluví. Utkají se oba bojovníci opravdu proti sobě v kleci, o tom si v tomhle videu řekneme více. Však ještě před začátkem videa bych vás chtěl poprosit o odběr a like na toto video. No nic, teď se pohodlně usaďte a jdeme na to. Jeden z hlavních důvodů, proč si lidé myslí, že tento fight bude, je Khamzatův post na platformě X. Číslo 205, které se objevuje v příspěvku, odkazuje na limit polotěžké váhy, ve které zápasí právě Jiří Procházka. Lidé si kvůli tomu teda mysleli, že se Chimaev chystá přestoupit do vyšší váhy, aby se stal double champem. To však hodně lidem přišlo divné, protože svůj titul ve střední váze ani jednou neobhájil. Další důvod, proč si lidé mysleli, že se zápas bude konat, je historie mezi těmito dvěma zápasníky. Když ještě před lety Procházka zápasil v organizaci Rizin a Chimaev v organizaci Brave, tvrdě spolu při trénincích spárovali. Problém vyústil tehdy, kdy Chimaev ve veřejných rozhovorech říkal, že Procházku ve tvrdých sparinzích porážel a že by to klidně zopakoval i v kleci. Procházka na pomluvě od Chimaeva odpověděl tímto videem. Each person needs to speak again and again about these 4 years old information. Man, when we will meet next time in a cage, I will show you my true power. Mezi těmito fightery to bylo opravdu vyostřené. Celý spor se však odehrál už 2 roky zpátky. Pravděpodobně se zápas měl odehrát už dřív, ale asi se od něj odstoupil. Lidé si však myslí, že se má odehrát teď, na gala večeru UFC 327. Ví se teda, jestli se souboj bude konat? No na to se teď pojďme podívat. Dana White na tiskové konferenci po UFC Fight Night Strickland vs. Hernandez řekl o Chimaevovi tohle. I'd like to see him defend his title you know, you're going to keep going up in weight divisions without defending. Yeah, I'd rather see him defend. To dost pravděpodobně znamená, že pokud Khamzat Chimaev neobhájí svůj titul ve střední váze, souboje s Procházkou se nedočká. Když už by se teda Jiří Procházka měl utkat s někým o titul na UFC 327, byl by to dost pravděpodobně zápasník Carlos Ulberg. Tak jsme na konci videa. Moc vám děkuji, že jste to vydrželi až sem a pokud máte jakoukoliv zpětnou vazbu, tak se ho nebojte napsat do komentářů. Toto je po dlouhé době, co jsem vydal nějaké video na tento kanál a v tomhle stylu je to vlastně úplně první video, které jsem kdy natočil. Takže dost pravděpodobně by se nějaká zpětná vazba hodila. No nic, tak v dalším videu. Zdarec!